Dnešního hosta se zeptám, jak by mohl stát podporovat mladé rodiny, jako jsme my. Začíná povídání s Katkou. Tentokrát ke mně přišla na návštěvu Monika Horáková, lídrině Zelených v Pardubickém kraji a překladatelka. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já začnu svým vlastním příkladem. My jsme s manželem ještě studenti, ale máme půlroční dceru. A kdyby nás nepodporovali rodiče, tak si neumím představit, jak vyžijeme z té podpory od státu. Jak by podle vás stát měl podporovat mladé rodiny? Podle mě by stát měl zajistit, aby takové rodiny, jako je ta vaše, měly k dispozici byt, který je dostupný zejména finančně a u kterého budou mít jistotu, že ten nájem se nebude zvedat. Já, protože studuju a nemám vlastně odpracováno dostatečný počet hodin, tak ani nedosáhnu na tu takzvanou mateřskou. Jak se tenhle problém dá řešit, nebo jak pomoct matkám, které jsou na tom stejně jako já? Pro Zelené třeba je tady to priorita, aby každá žena, která porodí, tak aby prvního půl roku měla zajištěný příjem. Bez ohledu na to, jestli předtím studovala, nebo třeba vychovávala jiné dítě, to byl můj případ. Takže váš plán je poskytnout takzvanou mateřskou každé matce? Plošně. Kdo porodí, má nárok na peníze prvního půl roku po porodu. Co Zelení a otcové na rodičovské dovolené? My podporujeme, aby se ženy a muži, pokud mají zájem, aby se střídali v péči o děti a aby stát zajistil takové podmínky, aby to i pro ty muže bylo finančně výhodné nebo pro celé ty rodiny. Často ve svém okolí vídám, že ženy, matky se nestarají jenom o své děti, ale také o své stárnoucí rodiče. Dá se to podle vás nějak skloubit? Celkově je problém, že tady vůbec péče není oceňovaná tak, jak by vlastně měla být a jak bychom si měli vážit, protože to je ta asi jedna z nejdůležitějších věcí, co ve společnosti můžeme udělat, že budou lidé o sebe vzájemně pečovat a nebudeme třeba potřebovat tolik institucí. Ale ta péče by musela být opravdu ohodnocená. To znamená jak finančně, tak ale by měla mít i společenskou prestiž. Takže podobně jako ženy dostávají mateřskou nebo rodičovský příspěvek, tak by měl fungovat i nějaký příspěvek pro péči o seniory? Tak příspěvek na péči už existuje dnes, ale myslím si, že by měl být výrazně, výrazně vyšší než je teď. Má strana Zelených recepty i pro tradiční rodinu? Strana Zelených má samozřejmě recepty také pro tradiční rodinu, protože rodiny podporujeme bez rozdílu. Jak podpořit mladé rodiny, aby měly více dětí? Jednou cestou může být právě levné nájemní bydlení. Souhlasíte se s rovnoprávněním svazku osob stejného pohlaví? To my velmi podporujeme, aby i stejnopohlavní páry mohly uzavírat sňatky. Poslední dobou se hodně mluví o ústavní péči a v té souvislosti také o pěstounských rodinách. Jaký na to máte názor? Pěstounských rodin by mělo být za prvé více. Měly by mít mnohem větší podporu od státu, co se týká know-how, jak to dělat, když se řeší nějaké potíže, tak aby zde byla nějaká opora, například psychologická nebo nějaká supervize. A za další si myslím, že je nutné více pečovat o ty rodiny původní, z kterých tyto děti do pěstounských péčí odcházejí. A poslední věc bych určitě uzákonila spodní hranici, pod kterou děti do ústavní péče se prostě nesmí dostat. Jak by se lépe dalo vymáhat výživné od otců nebo matek, které na své děti neplatí a ty děti pak jsou na tom škodné? Tady ta chyba té vlády sociální demokracie, kterou bohužel udělala teď v posledních měsících, a to, že se jí nepodařilo prosadit zálohované výživné, což je systém, v němž stát uhradí to chybějící výživné na dítě, které třeba otec zrovna neposkytuje, a pak se stát soudí s tím otcem a nemusí se s ním soudit ta matka samoživitelka, která samozřejmě má spoustu jiných starostí, než se soudit. Moc děkuju, že jste dneska přišla ke mně na návštěvu. Já děkuju za pozvání. Jestli se vám povídání s Katkou líbí, podívejte se i na další videa. Taky se můžete přihlásit k odběru, aby vám nic neuniklo. Čeká nás totiž spoustu dalších témat a mnoho zajímavých hostů. Těším se na viděnou a prosím, nezapomeňte přijít k volbám.